Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u srpnového Goldbreaku. Pro naše Gold uživatele je to vlastně Grubreak, kdy každý měsíc rozbalujeme většinou nějaký box a ten rozdělíme formou takových virtuálních balíčků mezi všechny naše Gold uživatele. Ten balíček si otevřete a zjistíte, jestli jste získali tým a jaký. A tím, že jsou prázdniny, já jsem přebíral mezi boxy a přišlo mi, že všechno už jsme měli. Nebo potom ty starší buď jsou poškozené, nebo zbytečně drahé za tu cenu, koupíte modernější box, lepší. A narazil jsem na Blastery, který už vlastně v téhle době nabízí různé exkluzivity, že jsou karty, které najdete jenom tam, tak jsem vybral tři zajímavé Blastery z ročníku 2021-22 a jsou to Extended Series, ten je nejlevnější, a potom Metal Universe a OPG Platinum, takže si rozděláme to a uvidíme v porovnaní s boxem, jestli to může konkurovat jednomu hobby boxu. Tak první nás čeká Extended, nemáme šanci na, nebo měli bychom mít jednu Young Guns a je tam 8 balíčků, jako by dvě, tam je tam vlastně exkluzivní karta je Dazzlers Green, takže tady 8 balíčků Extended. Kdo si mi třeba zrovna líbili. Mnohý řadovek je všude spousta, ale těch Extended je vždy nejméně, záleží pokaždé na těch Young Guns, které tam jsou. Tak jdeme na to. Austin Matthews hnedka pro Toronto, Linus Ulmark, Nick Bonino a náš první hit je Zach Hayman na kanvase pro Edmonton, Dillon, Joseph, Giordano a Brassard. Halák, Dan, Ike, Lindström a tady máme FX Gold a je to, pardon, Nils Lundqvist pro Rangers, Goldka, pěkné karty. Rantanen, Blackwell, Nedelkovič, řadovky začnu dávat pokem. Vasilevský, Formaton, Kotkaniemi a naše Young Guns je Robin Salo pro Islanders. Zajímavé jméno, Hoffman, Blieger, Kampa a Ethan Bear. Takže nic máme. Tak. Marshmand, Russell, Drieger, Dvorak a máme podle mě retro. A je to Brad Marchand pro Boston. Dobson, Milano, Krebs. Jsou tam vlastně i retro Young Guns a pro Blastery jsou Gold Stockpile. Máme takovou ražbu zlatou na sebe. Jsou exkluzivně Blastery, to by bylo fajn, takový Cofield. Fox, Donskoj, True a tady máme druhou Young Guns a je to Daniel Tarasov pro Columbus. Gratulace Columbusu, dvě Young Guns, paráda, Grubauer, Thompson, Richie a Bouchard. A v posledním balíčku na nás čeká teda Zana Dazzlers. Uvidíme, kdo na ní bude. Keith Yandle, Shane Gostisbehere, Connor Brown. Už jsem se špatně díval. Nemusí být tohle, každopádně tady máme Triple Reflections, Miro Heiskanen, Larson, Flurry a Jake Bean. Tak se omlouvám, jestli jsem vás mystifikoval, ale máme 6 litrů. Z 8 balíčků bonusový tam není. No. Tak ona pouze tam může být, ale asi není garantovaná, tak to se omlouvám. Nicméně myslím si, že i tak možná lepší dvě Young Guns než jedna Dazzlers. Tak dáme si Skybox. Metal Universe na 22 tady už jsou zajímavé, a tam právě mohou být Blue Spectrum, nebo ty by tam měly být, jak
exkluzivně a jsou tam ještě pár pro Spectrum. A ty jsou limitované do 199, mají vlastně efekt jak PMG. Lidi trochu podceňují, nebo tam může být vlastně takhle Prospect Sapphire, ještě tam jsou tyhle premium Prospect Sapphire variantě, zrovna tato karta by nám vůbec nevadila, takže tady máme 5 balíčků a jdeme na ně. Honeybug, Žiru a Spencer Knight pro Florida na Amped Up. A v pěkném stavu, ty bývají většinou potlučené vzadu. A Scott Perunovic Retro Rookie a Jay Gensel Blue Spectrum pro Pittsburgh. Ještě Alternate Kaprizov a David Perron, takže v jednom balíčku 3 hity. Už teď se mi ty metalky líbí. Na to druhý balíček přinese Ryan Hopkins, Erik Karlsson a další plus potom je Cole Sillinger pro Columbus. Nováček, pěkně, druhá rookie karta pro Columbus na nápadný tým. Nikodos rookie, Manta, Kucherov a Brandon Gallagher. John Gibson, Alex Barré Bullet, to jsou ty Skybox Premium Prospect základní, Niklas Hjalmarsson a Coyotes Blue Spectrum a tady máme tu Sapphire a je to Mason McTavish, hezky, takže pro Anaheim Mason McTavish, moc pěkná karta, Kalio Kroky, ještě Barkov, Opačority. Opět 3 hity v balíčku. Moc hezké. Tady inzerty z těch extendedem na 7 měli jsme. Měli jsme 2 Young Guns, tady 3 Sapphire. A tady teda krásný Mason McTavish. Pěkně, ještě 2 balíčky nás čekají. Clayton Keller, máme Big Man on Ice pro Rangers, ale tím je pan Arin, a Blue Spectrum je Alternate Jersey ve vyšším poměru a Quinn Hughes pro Vancouver. Kunin, Lucas Raymond rookie, Vibrdov a Suzuki. Quinn Hughes. Otevřený balíček. Tak to podstrčit nějaký podpis. Tak, poslední balíček Skyboxu. Monahan, Malkin a tady máme Ice Carvings, Alex Newhook a pod tím ještě Retro, Ruky, opět Columbus, Cole Sillinger a třetí hit v balíčku je Josh Bailey, Blue Spectrum. Leon Dreisaitl, Alternate a Stone, no, tohle se mi teda líbilo, musím přiznat. Jo, vlastně 5 těch Spectrum, vlastně byl jeden nováček, jedna Alternate, Cole Sillinger určitě vypadá super. Ty modré, 2 Retro, Cole Sillinger a Perunovic a hlavně Mason McTavish na téhle Sapphire. K tomu ještě Knight, Newhook a Big Man on Ice. Panarina, myslím, že můžeme být spokojení a jdeme na Platinum. Tam vlastně nás čekají 6 balíčků a měli bychom tam mít tady ty exkluziv Yellow Search. Tohle jsou ty blástry, které budeme soutěžit na konci. Tohle je vlastně poslední video, ve kterém můžete soutěžit, to ne? Takhle tam je 6 balíčků. Uvidíme, co vytáhneme. Clayton Keller a hnedka Rainbow Rookie Justin Richards
Další Cole Sillinger na základní ruky a Zack Hyman na řadové kartě s nějakým flekem. Takže Rangers a Columbus už budovali. Oni je usrč na konci. Nechci úplně odhalit. Tyler Seguin, a máme tady Pink Exclusive, Pink Pulsar, ty jsou exkluzivně pro Blastery. Tak si ukážeme tu Yellow Serač, pěkně vycentrovaná, mě se strašně budou hodně doprava, tady Drew Doughty pro Los Angeles, Tyler Seguin, Jeremy Swayman na ruky pro Boston, a Boston, tak pojďme. 71 Taylor Hall, doufal jsem v Pastrňáka nebo Bergerona, ale i Taylor Hall, super. Je to teda jenom pink, ale nádherná karta, gratulace Bostonu, který měl ještě v tomto balíčku ruky své jména, takže nádhera. Takže zatím mě Blastery teda přesvědčují, že jsme udělali dobře, malinko jsem se bál, že jsem nic nevybral, ale kdybychom tohle měli zkusit než teď, a zatím spokojenost. Dylan Cousins roky, Simon Benoit, Marky roky, Retro roky pro Panthers, Grigory Denisenko a Panthers řadovka Sergej Bobrovský. Pojďme. Kirill Kaprizov pro Montreal, Nick Suzuki pro Montreal, Jeff Petrie, Yellow Serge, a tady je to, čeho jsem se bál, to je ta špatně vycentrovaná. I tak Jeff Petrie je fajn borec a Matthew Barzal, takže Suzuki a Petrie, dva hity pro Montreal, ale ten Petrie škoda ho, takže je tady špatně. Tak podíváme se, co tady je, máme další Yellow Serge, Carey Price, Reunanen opět pro Rangers a máme Marky Ruky a je to pro Philadelphia Maxim Suško. To je pěkně vycentrovaná, takže třetí Yellow Serge pro Philadelphia, ta ještě myslím nic lepšího neměla. Poslední balíček našeho breaku nám nabízí die-cut kartu. Platinum die-cut pro Minnesota, Kirill Kaprizov a pod ní máme pro Hurricanes Retro Rainbow, to bývá na jeden hobby box. A je to Sebastian Aho a ruky Riley Damiani. Neměli jsme žádnou, jak kdyby většinou třeba aspoň Sunset nebo i limitované karty v tom bývají. Ale i tak si myslím, že jsme měli tuhle kartu, kterou z hobbyboxu nevytáhnete. To je prostě Retro Pink, Taylora Halla. Jo, takže já myslím, že za tu cenu nějakých, ono to vycházelo kolik 18, 2000, což je tak cena boxu, který jsem chtěl na prázdniny vybrat. O září začneme zase, nechám vás vlastně vybírat, tam se zase budeme pohybovat kolem těch 3 až 4 tisíc, co je ta cena toho boxu. Ale ten prázdninový režim je všude takový volnější, takže jsme zkusili Blastery a myslím, že nemůžeme litovat. Je to spousta menších karet pro více týmů, což byl vlastně jako cíl tohle a myslím, že se povedly i pěkné kousky. Takže za mě spokojenost. Asi se vás budu i ptát na váš názor a to mě vede k soutěži, jak jsem říkal, právě tyhle Blastery můžete vyhrát. Rozdáváme tři, takže tři z vás mohou získat za prázdninová videa Blaster Poupíčí Platinum. A co pro to stačí udělat? Buďte odběratelem našeho kanálu, dejte teďka odběr a stačí odpovědět na otázku, která se teď objeví na obrazovce. Pokud odpovíte v tomto videu, máte jeden hlas, pokud odpovíte na všechna předchozí videa za prázdniny, získáváte další hlasy, ty se vám sčítají. My vlastně začneme
po 10. září zpracovat, kdy máte ještě čas vlastně, abyste stihli zareagovat i na tohle video, máte čas do 10. okomentovat všechna předchozí videa a my pak od 10. to začneme zpracovat a vylosujeme vítěze, tentokrát 3, opět takový prázdninový mod, blástry a pak se také vrátíme k hobbyboxům, které losujeme mezi naše odběratele. Čím víc bude vlastně odběratelů, tím lepší budou boxy a čím víc bude uživatelů na našem webu absolutecardcollector.cz, tím budou lepší ceny také do soutěží a podobně. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.